Ještě bude rozdělovat? Nebude. Když jsou venku, tak útočej. A ty jsou venku, tak brání. Počkej, Filip šel k něm. Já nevím, ale zase jak to vymysleli, vole. My dva jsme se s Filipem vyměnili. To je hodně v píči, ale... Jdem se jich radši zeptat. Ne, dobrý, ono se mělo měnit. Ale má jít sem jeden, ne? Hej, Kámo, ty jsou bezpečný. někdo bude tady na té hromadě a někdo nám bude chránit záda. Takže já jsem dobrý tam vzadu, ale... Tak já Tak můžu... to jdi rovnou. Tak já půjdu stopu na hromadu. Dva tam budete, to by bylo spíš lepší jeden, no. Nebo ty se spíš zašel zádu. Já jsem na většinou nedostal, dokud nebyl tady za doma. Já nemám moc lepší dostřel, jak vy. Tak já tam půjdu první. Ale Já rozhodně. mám pušku, já nemám Tam. sniper. A já, no tady jak velkou čísla. Tam bych nelez. Ne! Ještě ne! Ukážeš. Dobrý, tak na pozice, jeden sem, jeden tam, zbytek do baráku. Je to? No. Tady jdu do baráku. Přímo super. Kolik vás jde do baráku? Taky. Tady je to lepší. Kurva, je někdo na té hromadě? Není. Běžte někdo ven, dva ven, vole, na bombička vypadni ven. Kamkoliv ven. Tady se hraje. Tak já dobrý jsem, tak běž tady k oknu třeba. Co to je jak hajzl? No. To je zasranej Fallsturm. Jebky. Kurva. Ty vole, neříkej mi, že nedostal, čurák. Tak to rašneš. Já, Jo. dáma jako vole. Posily, mobilní. Bude tě krajit a jdeš prostě dozadu. Běž. Jdi. Já to namrasil píče, jsem tam na mě čuměl. To je jedno, musíš přestavit tu hromadu, musíš tady tudy, tam, dáš to. Když se budeš hýbat. Já se podívám, Počkej chvilku, až se tě jdou všímat. Jenom 10 sekund. Dobrý, jdi. já musím nechal s kulometem, ale. Tě netrefí. No, Ať, no. dělej to, dáš. Pičo. Pičo. Tak pojď. Pojď. Jako musíš tam střílet, vole. Tak jdi. Dělej, jdi teď, jdi. Tak Jdi. 3, 2, 1, Počkej, teď tři, teď ne. Tak počkáme, jo. Můžeš, ne, můžeš. Jdi už. Já mám baterku. Mrtvory kurva jdou, ne? Jsou čuráci. Tak jdi teď, dělej.
My nemáme 2 životy. Jo, nestřílejte, mám. Hej, my nemáme 2, co? Kubek, Ještě jedno. nemáme 2 životy, že ne? Máme, myslím. Jo? Tak to spolu počkej. Máme 2 životy. Pro mě jo, vole. Pro mě na temný, takže jen na to. Dobrý, tak se nespavni. Jirko, ty na to přicházejí. V tom křoví tady už jsou. Čekaj, já teďka jdu tady, jo? Ono tam není vidět. Hej, obchází nás Kuba, Jirka a Mráček, podle mě. A Filip. Ne, Filip je tady zatím. Aha, tak ne. A co jsem viděl, co nás obcházeli. Tak je hoď, vole, to je jedno. Že klidně hoď. Kubík, zvládneš to tady držet? To nás je. Já přemýšlím, že bychom šli, tady vyšli, protože tam podle mě nejsou, a šli jen dozad. Jo. Ale Jiřku, dva jsou nahoře na takovou tom kopečku. Půl metry prej dole. ty vole, za ten křoví je Beneš tam, vole. A tam ze zadu nás obcházejí policajti, což je Kuba a Mráček a No, a Jirka. je. Určitě to bylo Ty píč, jo. No. Jeden je u té bodky tady přede mnou a z druhé strany už postupují. Jo. To ne, asi doufám. Kubik. Kryješ tady, já kryju tady. No. Jako úplně. Hm. Cože? Tady to je ten Černov, nevím. To je Matěj. Ne, Jakuba. Ne, ten úplně celý černý. Není tam, ne? Vypadla tě kulička z hlavně. Jo.
chodu? Jakou chodu? Kde? Jo, tak toho neřeš. Jo, já nevím, kde je. Já myslím, že už jsem ho dostal, vole. A dím se, že nedostal mě, abych to teda cítil, ale. Pálí po tobě. Jo, konečně, dobrý. Nevidím. Doufám, že ne, asi ještě až vzadu. Chceš se prohodit? Chceš se prohodit? Čekej. Určitě bude střed. Rašuj, 3, 2, 1. Sucha! Píčo. Kurva, potřebuji pasily! Vycházím! Mám, jo?
není on. Taky máte dva? Taky máte dva? Ještě vy utočíte. Jo? Tak já už nehraju a to mrdám. Jo. Tady je mrtvej! Já jsem mrtvej, jo? Já mám, no. Cože? Ne, už jsem byl mrtvej. Já jsem, no.